Chtěli bychom pozvat všechny návštěvníky na páteční noc vědců, kterou pořádáme v Národním zemědělském muzeu v pátek 27. září od 5 do 10 do večera. A děti i dospělí se mohou těšit například na ochutnávky potravin z hmyzu. Dozví se třeba, jak vypadá kůrovec a co trápilo naše lesy před 100 lety. Mohou si také zkusit vyhledávat termokamerou zvířata ukrytá v lese. Ve spolupráci se 14 výzkumnými organizacemi z rezortu zemědělství jsme připravili opravdu bohatý program pro děti i rodiče. Dnešní noc vědců má podtitul Šetrně k planetě a podle toho budou taky orientované i přednášky a pokusy, se kterými se návštěvníci u nás v muzeu setkají. Zemědělství je téma, které se dotýká každého z nás. Přestože jenom malé procento občanů České republiky v tomto odvětví pracuje, ale je důležité seznámit zejména děti s procesy, jakým způsobem vznikají potraviny a dozvědět se taky něco nového. A je důležité, aby se zejména děti dozvěděli, jakým způsobem potraviny vznikají, jakým se dostávají do supermarketu a na stůl.